Kanadanky dnes zakončily základní skupinou výhrou nad Slovenskem 9-0. Kristý, jak dnešní utkání hodnotíš? Tak zase jsme na ně vlítli, myslím, a zaskočili jsme je, snažili jsme se hrát víc u nich než u nás, myslím si, že to vyšlo, dali jsme si tam nějaký rychlý nahrávky, oni k nám chodili dost do těla, hodně jako na křeč, takže jsme si to snažili ten míček tam posouvat rychle a do brány a vyšlo to docela dobře. Zápasy jdou rychle za sebou a už zítra vás čeká semifinále, jak jste na tom se silami? Tak určitě je to náročný, ty dva zápasy v jednom dni byly náročný, ale tím, že jsme si mohli odfrknout některé liney, tak to určitě pomohlo a zase se o nás stará dobře realizační tým, takže můžeme být jenom vděční a my musíme udělat, co prostě je v našich silách, aby jsme se připravili na semifinále a pak doufám, že na finále, protože proto sem jezdíme. No. V semifinále se utkáte se Slovenskem, se kterým jste poměřili si také dneska. Berete to jako výhodu, že jste toho soupeře už mohli takto poznat? Jo, ale myslím si, že to jde i na druhou stranu, protože oni taky mohli poznat nás a myslím si, že se i za ty roky známe docela dobře, ale tím, že to je výhoda pro nás, tak to může být výhoda i pro ně. No, a uvidíme, s čím na nás zítra vyběhnou, ale myslím si, že když budeme hrát zase svoji hru a hrát to, tak jak si řekneme před zápasem a už od rána i od dnešního večera, tak by to mělo být v pohodě. Děkujeme a přejeme hodně úspěchů. Díky.